Connected. Channel switched. Ahoj. Ahoj. A jenom ve třech. Ano. User joined your channel. Zdravím, ahoj. Čau, Tome. Ahoj, Tome. User joined your channel. Ahoj kluci, zdravím. Ahoj, zdravím. Čau, Rudo. Čau. User joined your channel. Zdravím, ahoj. No, zdravím. Ahoj. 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 User joined your channel. Ahoj, ti všetci. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Miro. Ahoj. User joined your channel. Zdravím, chlapci. Ahoj. Čau. Matěj. Jak jsem koukal na video, tak podstatně lepší. A ještě jedna připomínka, kdybys jako můžu mít? No zkus, no. No, já vím, že máš X-Solar, tak ukáž vedle. No, na PDAčku, jak tam máš vždycky jenom ten režim, jestli jsi ve stoupáku nebo ne, takže
lidi, když jako to koukají, tak vlastně nevědí, kde jsi. Jsi bys tam mohl... A jo, právě. Chceš tam mít tu mapu, já vím, už jsem mi to říkal. Cože? Chceš tam mít tu mapu, už jsem mi to říkal. No, mapu, když jsi tam mohla být. To je něco najde připojit, kurňa. Problém u tebe, že to nejde jinak, že jsou tady jak připojení. To je nějaký heslo? Ne. Já v takovéhle situaci vždycky zkusím restartovat to celé a zkusím znovu všechno. To vyskakuje error. To píše jenom error, nic jiného. Je tady napsáno uninstallace of Condor i Aledai Rovni. Tak už to běží, tak si zase Condor někde. Jirko, teraz jsem se připojil bez problémů. To už to máš dvakrát uštěný. Jo, ještě běží Condor někde, tak ho zavři a znova se připojí. Mohl bych to letět v obráceně, dvojku a pak hezky po větru na jedničku. To víš, že můžeš. A započítáš mě to? No jestli tě to započte, no. Výsledek takový. Co mě líbilo víc? To by bylo moc lehký. Já jsem si pouštěl tvoje maily v práci. No. Ten tunel, ten mám kousek od baráku tady. Jo, postel. Jo, já proto jsem tě posílal. To mám 10 minut chůze, no, ale z druhé strany ne, samozřejmě. Jasně. Od Plzně. No, ono je to pěkně dlouhý, víc? Asi 4 kilometry. A teď má být nějaký delší příští rok, mají začít, mám být v Čechách jižní. A jak se vám oši líbilo, jak ten Fred spacifikoval ty dva policajty? Ty krásu, no. To byl masakr, co? To ne, on je zastřelil, nebo? No, to se tam nedozvíš, tam to furt filmuje on je zranil, jako ten jeden byl zraněný, jako. No, ale ten druhý no. Nevíš, ten první. No, ten zmizel tam za tím autem. No. No, jde o to, za co ho tak rasili, teda jo. No, každopádně to byl masakr, teda. To jo. Pak byla pěkná ta paní, rozcuchaná ta. Je jo, rozčepejřená. Rozčepejřená, to byla dobrá. Ta byla aktivní. A ještě se mi hrozně líbilo to německý. Takhle si tu žijeme, teda. Počkej, připomeň. Jak sedí v tom křesle. Jo, to je nádhera. To je bomba. Tak, jak s manželkou. Jak jo, to je bomba, absolutní. To bylo nejlepší. To nemá chybu. To je ze života, jak má být.
Aha, teď jsem zmatený, já jsem myslel, že v Dlouhánech máme větší nabídku, ono je v 18kách jenom, že jo, větší. Jo, jo. Tady je ta monoty. Jo, a tady jenom jedna. No, pracujou taky. Něco na skání podklady na EB29, což je až asi 29 metrů. Ale to už hlavně od prázdný. Vím, vím. Vím, no. Radši ať opraví vysokou oblačnost. Já ale ještě neskusil, že? Nevím vás, chlapci. Ahoj, Nandár. Tak si zase s váma. Jednou svezu. Jo, jo, to je dobře, to je dobře, Oldo. Úterky nebudou? Hele, pokud budou, tak budou na dvojce. Na jedničce. Teď se koukni, kolik je serverů na jedničkovi, kolik běží. No právě. No. Ale počkej, já chvilku budu mimo. Ty bys stejně s na dvojce nemohl. Tak, třeba se zpátky. Martine Barán? Ano. Ty točíš na LK, nebo no? Ne. Já taky, no. A mi pěkně dotáčíš, ty. Mně se právě zdalo, že mi účast utíkáš. Co, mně se zdá, že mi dotáčíš. A to ještě jsme... To ještě to má, až budeš točit sirko, Němečko. Sedí tu ve stejných letarnách? No, nevím, ty. Máš tu sťucha? Zase jsi tu sťucha? Já jsem sám tu sťucha. Mám velkou svačinu zebranou. To je to samé jak včera s Erikem a s Jerem jsme rozebírali tu sobotu. No, na co jste přišli? Ty, nasmali jsme se dost. Jirka Němečku u toho byl taky. Hádali jsme jeden na druhého vinu, kdo za to může, že jsme to posrali. To jste to celý den vymýšleli, že? Ne, to tak neviděli jsme briefing celý den. Jinak točím tu teď 2-4, ale 2-5. No mám 2-2, 2-3 teď. Jak to? No nevím. Do toho šlapuje do Varhana si, no. To ničím. Ty vole, mám bodu? No? Jo, krouží, jo. To by mohlo být vysvětlení. Ne, bodu mám. Aha, koukám. Hodo, viděl jsi, no. Co předvádějí chlapci na Nimbi? Tisícovky dvě, viď? To co no, jo. Jo, něco jsem tam... Daneč Grunů, myslím, nebo kdo? Kubíček a... Ještě počkej. Jsem. To je nějaký klouček, že tam je, nebo něco. Jo, vnouček. Jo, vnouček. No, tím jsem byl na závodě taky. Nejde mi to kuci připojit. To je možný. Restartoval jsi to. Mám tady URL, IP, server, modifikát, pláne, data, detect. No, máš někde, jsi šáhl do údajů od letadla. Jaký údaj? No, říká ti to, že jsou modifikovaný údaje od větroně. Znamená, že ho nemám. Ne, no buď ho nemáš. No to je možný, no, ten se kupuje, ne, to je hezko. Jesku máš koupenou? No asi ne. No, tak to je základ, no. To bude, ano, to bude základ toho problému. Čím jsi to chtěl letět, bebinou? Ale to nenabízí nic jiného. No, pokud nemáš koupenou, tak máš problém. Tak si nezaletíš. Tak to rychle kůl. Já jsem si ji kupoval, poslal jsem tam peníze a teď to nevím, jak bych si to jako dal do toho. Tak ti poslali kód, ten kód skopíruj do toho aktivovat a máš to. Okamžitě se ti to odevře. Poslal ti kód, Miloš? Podívej se do mailu, jestli tam máš kód, nebo na stránky Miloše. Licenční klíč, jo? No, ano. Jasný. No to mám, sami. No tak to skopíruj. To do té tabulky jsem mu napsal. Tam jsem, co jsem měl. Do jaký tabulky? No, skočila mi tabulka, abych tam dal licenční kód.
vlezeš, stoupneš si na JS-ku, tak v tom, kde to letadlo se tam otáčí, není tam dole nutno aktivovat nebo něco takového? No. No počkej, jak to, že to nevíš, tak tam vlez a budeš to vědět. No, ty myslíš, že pro mě je to tak jednoduchý tam líst, jo, ale jinak... Ježišmarja, pust kondora. Vlez si do hangáru, vyber si je s jedničku. 21 metrovou. Dobrý večer, ahoj. Čau. Ahoj. Musí dát hopný. No, děláš něco, nebo narazil jsi na problém? Zatím jsem se ještě nikam nedostal. Prosím tě, umíš spustit kondora? No, umím, ale to mi tam nic nedá. Prosím tě, spust ho. Až ho budeš mít spuštěnýho, myslím jako tu úvodní obrazovku, to je Flight Planner. Jo, plánování letu. Ne pustit kondoráž jako do hry. Rozumíš? No, pustil jsem kondora. Teď prima, klepni na tu záložku hangár. Klepni na tu záložku hangár. To nemám spuštěný. Prosím tě, jak to, že tam nemáš záložku hangár? No, protože jsem spustil kondora, ale mám tady jenom... Není to, co... Free fly. Jo, aha, tak dobře, ano, tak ano, volný let si spust. Výplav, no, ono to tady v angličtině. Pustil jsi? Ještě ne, ale už na tom pracuji. Ještě mi napadlo, nemusíš mít staženej ten hangár 3, pracuje, ty jsi jak socialistický zdravotnictví. Ale ty nemusíš no, ještě staženej ten hangár. Volný let. Uvidíme, jestli to aktivuje. Tak, a... prosím tě, klepni na záložku hangár. Ano, mám. Klepni na v plain class, klepni na open. Už to jde do prdele. A vidíš co? No, mám tady. Máš tam JS-121? Nemám. Tak asi nemáš stažený hangár 3. Musíš stáhnout hangár 3. To tam musí strany. Být. Jestliže stahoval, jestliže lítá teďkom, kde jsou ASKčka, tak ten hangár 3 má. Podívej se do Open. Open. Máš tam kategorii Open? Ano. Prima, a když ji zvolíš, co se ti ukáže za letadlo? Planet type se mi ukáže JS-121. No tak to proč říkáš, že ho tam nemáš? Prima, tak teďka, jestli seš na záležce 3D View, tež? Počkej, co to je záložka? Tam jak se to točí to letadlo. 21 je, jsou dvě záložky. 3D View a Settings. Tome, půjdu doprava, jo, bacha. Jo, já to vidím, dobrý. Tam nemáš letadlo, co se otáčí před sebou. Jo, je tady. Prima, tak. A není tam někde tlačítko v té modré ploše, aktivace nebo něco takového? To je v pravém rohu mám pocit. V pravém dolním rohu to bývá. V pravém dolním? No. V tom obrázku. Tady nic aktivovaný. No tak ho máš aktivovaný. Tam nemáš aktivovat rámeček vpravo dole? Ne. No víš se, těžko mu věřit, když tvrdí, že nemá záložku 3D View, tak jako, na kterou teďka kouká, tak... Pánové, Eman nemá dolní pravej roh. Ano, on má jenom samý levý a samý horní. Tak to ti nebudem schopný poradit v tom případě. Jirko Němec, co tam točíte? Hovno, byl pryč. Co to rozpadlo? No, proto. Tak Máku, jak jsi na tom?
A ono pak mi zemlá, no. Tak. Jestli tam koukáš na to letadlo, se ti tam otáčí, tak v pravém rohu musíš mít rámeček, kam vložíš tu aktivaci. No, není tam nic. A to letadlo, když jsi spustil Kondora, tak ho tam máš? Když ho ve Freeflyu? Tak ho tam máš. Ty ho nemáš. Počkej, když ho má ve Free letu, tak ho tam musí mít, ne? Ano, když ho má ve Freefly, tak ho má aktivovaný. Bez toho by mu to nešlo. Ano, mám ho tam. Protože ještě by to bylo bledé ten obrazek. A už jsi s ním letěl jako v Soule teda? Ne. No jo, tak se ono tam má, ale neví, jestli je aktivovaný u příchu. A tak jestli ho má ve hře... Jestli ho má ve hře... Prosím tě, zkus to pustit ve free, jestli ho tam máš. Jo, to jsem zkusil. No, tak to zavři celý a znovu pustím do ráno, znovu připoj se. No počkej, jestli tam je, ale jestli... Aby s ním zkusil třeba ze vzduchu letět, jestli je funkční ta ESA. No to by to tam jinak nemělo. No ale by tam měl. Já si myslím, že by ho to nepustilo. Takže by ho to nepustilo. No to by ho nepustilo určitě, to by mu napsalo, že to není aktivovaný. Všechno zavři EMO a zkus se připojit znovu. Máš pět minut. Pět dvacet. No to mě nerozmazuješ nás. Jak to mám raky, to 2500 skoro. Krásně vstoupání. Raky jako kráva. Snad hodně se to hledá. V 800 nějak člověče. A Honzo, to je tvoje pracovní dneška. No to je, no. Však se taky nezrušil. Co, Emo, jde to? Nejde, nejde to stejně. Co ti to píše znova? Čti to. No, já už jsem zase zpátky na tom Kondoru. Točí se mi to tady, je to na modrém obrázku, to... je S121, ale to je všechno. No nemá to kuci aktivovaný, prostě vpravo máš rámeček aktivovat. To mě neříkej. Není. Prosím tě. Vpravo je. Autorotace, technická data. Dole. Dole, dole. Dole, cancel, start, flick. Cancel a druhým rámečku je start, flick. Cancel. V tom obrázku, jako nemáš tam nic? Ve obrázku. Ne, ve obrázku není nic. Tyvo, já snad přistanu, no nemůžu přistat. No já přistanu stejně, ale tak to tak vypadá. Tak přistaň rychle, ať to stihneš. No než mu to vysvětlím, tak... No jak to mi tam to má... vysvětlí, když to tady nemám? Tak ale to... máš, ale to... akorát to nevidíš, že má. Opravdu tady nic není. Tím víc se soustředíš na to, abys nám vysvětlil, že to tam nemáš, tím jim to budeš vidět. A kde to má, ve? A co tam má být? Mělo by tam být prázdný bílý okýnko, kam zapíšeš kód. No, tak to tady není.
Ale to okýnko se mu objeví, až tam klepne na to Activation. Nejspíš asi. Pak tam klepne no. Ten kód. Nemůže žádné Activation tady není. Nemá kulháce, nemá ale. Ale když to tady nemám, tak to přece ne. To vidím, ale tak úplně blbejde. To je u každého letadla, to tam je napsaný. No ale pokud už je aktivované, tak už to tam napsané nebude asi. To má aktivovat, to je nemožné. Když to tam nemá, jiná možnost já si, není. Já si buď, to myslím taky, že už to má buď to tam má, anebo to má aktivované, ale jiná možnost není prostě. Tak se zkus ještě jednou připojit, prosím tě. Ten hangár má stažený, ne? Když to, mám stažený. Když to tam má, když tam tak má hele, to rychle máš půl minuty, tak se zkus připojit rychle. Hlavně zavři Kondora předtím. Máš 15 vteřin. Bovida. No, vidíš, jak to jde. Jsi neměl zavřenou Kondora, že jo? Všechno jsem ne. To ještě neznamená, že budu připo... To už tohle to jsem všechno měl. A jak to, že to jde? Detektor. No ale už ty to sem pouštěl. Když to nepořešíš, tak si stáhni znovu hangár 3 a nainstaluj si ho. Tak už to stejně nestojí. Nebyl tam vydaný nějaký ten patch, který nemá stažený, proto mu to píše? Ale jestliže má ASKáčko, rozumíš, tak by měl mít i ten poslední hangár, jo? Tak by neměl být problém. Ale jestli má zmodifikovaný data od letadla, tak reinstalace hangáru by mohla pomoct. Napadá mě jedna věc. Neupravoval jsi budíky, nestahoval jsi budíky do toho, do ESK? Ne, nic. To ani neumím. Myslím klapky jako. Nastavení klapek. Ne. Zpěvat všem. Okay, taky. No, já mám 600, to je pěkný let, šestky. No jak nechytneš mák hned z začátku, jak ho nevytočíš. Já si jdu sednout, tak půjdu. Teď no. Jsem si to dal do Kondora, do dvojky. A normálně to
mi to teď poletí. Co letí, ta je sedíčka letí, jo. A jenomže podle mě to pozná, že jsou zmodifikovaný data, jenom když se připoje někam na server. Musí přeinstalovat ten Hangar 3, jinak no, já si taky myslím, že by to mohlo pomoct. Teď si normálně letím, nebojte. Ano, to ti rozumíme, přeinstaluj Hangar 3. Za to rozpadá, já než tomu doletím, tak jo, se to jeden rozpad za druhý, taky. No ne, já na startě, teď nemám ani odletovou veš. Já jsem odstartoval, první brák rozpadá se. Odbočím vedlejšímu, rozpadá se. To já, pánové, mám co dělat, abych se dostal na letiště. Ty si zlý interval zvolil, Jirko. No, je to paráda. Teda. Teď letí k dalšímu a když se rozpadne, tak sednu a je to. Good week, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Čau. Čau. Zdravím taky všechny. To se rozpadlo, ty vole. Já vytočím 100 metrů a rozpadne se to. A nikde tady v sektoru nejsou mrety. Já jsem si sednul, no. Sednu, tak je půl na pivo. Kde jsi sednul? Na letišti. No tak vidíš, já taky. No ne, říkám ty, že... No tebe jsem se toho. No já sedím na letišti, no. Jo, ale Tom, ale teď jsem letí Tomáš, Tomáš je tady už nic není. Šel jsem podle PDAčka na Trn, na střed, a no tam nebylo letiště, ty vole. Tam na poslední chvíli se zpamatoval a hledal letiště. No jo, protože startovací páska je trošku jiné, no. Jo? Právě, no. No ale jsem se na něj nedostal. Tak s jeskou. Dvakrát prdneš a popoletíš, no, jo, no. Ale když už nemáš žádnou vejšku. Já koukám, tady není kulička, co vůbec? No a bavlnka teda... Prosím? Jirka, ne? Točíš pravou? Pravou, ale... Ne, levou točíš. Co, co mi povídej? Už je druhý mrák, třetí vlastně, který se mi rozsypal teď.
to bude dávat metr, tak to budu točit, hold, protože to ve vás význam, letět dál. Teda ta vysoká se mění takovým tempem. Mě by zajímalo, jestli teda má vliv na ty stoupáky. To říká Tomáš, to říká tohle. No, to nemají dodělané, protože... To ne, ale to chápu, jakože teda to je chybička. A má to i teda vliv, že když se ta vysoká najednou udělá, tak najednou ty stoupáky zeslabí? To my jsme ještě nevypozorovali. Já myslím, že jo. Martíry, jak vypadá ten mrak? Teď jsem ho naletil a určitě tu metr není, to bude víc. Říkal, že ho středím. Tam to se ti sypuje. Já myslím, že může jít tady. No to je poslední, který mi zbývá. Tamhle se dělá ještě vepředu novej, ale... No. Tak ty už musíš mít věšku na odchod, ne? No mám, ale než dojdu k tomu, tak potřebuji nějakou rychlost rozjet. Už jsou takový pěkný mraky, tak musím taky mít někam, abych mohl dokouzat. To dokoužeš z těch 14 stovek na otočák, ne? Kolik tam je? 1400 nebo kolik? 1400. Ano. Takovýhle stoupák jsem ještě dneska neměl, to je škoda opustit. Jako, no. Ano. Ale totálně. Mezi hýžděma. No, integruji 1-2. Jsem ještě stihnul. Ale tak schválně počkáme chvilku, jak až zmizí ta vysoká oblačnost. Jestli to nenakopne, jo?
Jo. No, teď jsme se o tom bavili, že jo, tak... No, předtím to bylo model. Bohužel nemá to na to vliv. Tyhle si poletíme furt od 12 do 15 stovek po těžkoště. Rudo, jak to jde? Ty si lebedíš, veď? Ne, já jdu na restart. Já jsem tam byl v oblasti, kde jsem nemohl. Musel jsem jít proti směru, abych se vůbec chytil pod mrakem, a to je na hodně. S tím rychle točíte, kluci. Kdo točí levo? On byl takových 110 až 120. No právě já jsem dostal k tomu, že teprve při 120 to nějak tak rozumí, ano, kde řídit. Ano, takový 120. Jinak se to klepe. Jo, já jsem skončil, kluci, já jsem při přistání ulomil křídlo. No ty smola. Ty berďo. Ty máš štěstí, Rudo. Cože? Ty máš štěstí, Rudo. Na letišti, jo. No, přistál jsem a jak se to klepe, tak jsem to měl trošičku ještě jako neustálený a chytil jsem křídlem a ulomil jsem ho, už mi to nepustí na restart. No, šel si na minimálce, že jo. Já si furt nemůžu jako uvědomit, jak ty křídla prostě strašně jako vibrujou, jo? Že je potřeba přistát opravdu pečlivě. No, dal jsi tam stlakovky na doraz dozadu? Zase měl jsem nejdřív na brzdící vlaky a... Ne, brzdící vlaky, já se odpojím, hold, se nebudu dneska trápit. No. Mějte se dobře, čau. Tak jo. Čau. Michale, jak si ti to líbí? Vůbec. Děkuju. To vypnu za chvíli. Tak si taky restart, když bude nejvíc.
Ale to není co, já tady lítám a nic nemůžu chytit. Letadlo se klepe, kulku to je... modrý chlup. Hlavně člověk, než to si točí, tak je to pryč. Tohle musí bavit. Jako mi se zdá, že čím znovu ještě mi to silnější. Není to dobrý. Ne, ne, já už jsem přihlásil o 19. tak jsem vzal. Tohle padá to tady 5 metrů. No, jsem vytočil 17. a mě ta levá nějak asi nejde. Už mi to padá někam po křídle. Chtěl jsi víc pravá. Musel jsem na plný klapky a... Jiří, pravá, ne? Co? Pravá ti nejde. No. Ne, že mám jsi říkal... přes ruku. Že jsi říkal levá, víš? Jo, já jsem řekl levá, jo. A trval jsi na to. Omyl. Ano, a trval jsi na tom, prostě nekompromisně. Prolítávám 3,5metrový klesáky, oj. Ano, to samé. Podívejte do reality. To je město reality. No jo. Tak s těma autobusama, když jsme ještě měli točit 5 metry do 2500, to by bylo na 2 stoupáky dneska, ne? To by bylo hezký. Jirko. To by bylo moc jednoduché. Jirko, ty jsi masochista. Mohli bychom jít brzo spát. To je 14 stovek start, jo? Ano. Ano. To jsem ještě neměl. 14 stovek? No. Vítám od 8 do 11 set, tady kolem letiště, kde byl.
Míšo, ty takový každodenní vítěz ve francouzských toskách, to musí zvládnout levou nohou. Ale nemůžu to najít, ale potom je 0,5, no já nevím. To jsou broty z tompáky. No tak se to snažím udělat takový, aby to nebylo úplně lehký. No. Dálo, to se ti daří. Tak máme ne. To všichni stejný. Jasně. Ale buďte rádi, že to ještě není rozfoukané, jak v té obstrahlí. Tam je vítr 25, viď? Musíš točit elipsy. A tady kus kaukery, že? No ale je fakt s podívem, že tam na začátku spolu jsme točili 2-3-2-4. A od té doby jsem to neměl. No já taky ne. Teď jsem měl 1.8 a skončilo to na 1.4, jak z toho vypůjčil. No, přesně. Mrakem sám, tak točím levou a furt to drží na 2 metrech. No, je krásný. To asi tím, že nás tam bylo hodně. Mám 2-3. Vypnu vejšku nebo stoupák? Ne, stoupák. Když pak mě to nejsou. Ještě mi budeš děkovat, jak jsou silný. Já budu děkovat všem, když nebudou se mnou a nebudu točit pravý. Ty takový starý modelář, by si měl u mě zatáčku doprava děkovat. Ale to jo, kdybych měl krýpl mezi nohama, tak je to jedno, ale já ho mám po pravý straně, takže tam prostě na tu pravou stranu to není ono. Proč to nedáš před sebe? To nejde tady bohužel. Se mnou, ale na zemí skoro.
ještě, že ta vysoká oblačnost občas mizí, pak se ukážou ty chmurkery. Kde pak to míchal dneska to počasí? Já. Nadávej mě. Ale kdo kašlík? Roman. Haló? Měl bys jsi nastavit klíčování, a ne hlasem. Já jsem to měl nastavené, tak si mi to asi to nějak zrušilo. Se nemůže zrušit samo. Panové, nebyli jste na tom Bohemia, ten film, Pikinek? Absolutně ne. Já. Včera jsem tam byl bomba, musím říct, perfektní. Vřele doporučuji všem. Jirko, to je celá, co? Jo. Já myslím, teď Jirko Němečka, to je celá. Já myslím, že tam vej taky točí, takovej jsou lidí. Dobu dál, to je vešce, nebudu točit. No, aby to nechybělo, zatím to dá. On 2-2-1 teď. Kolik máš? 2-2-1. Na 9 teda ne. Jak jsi to zatížil, ty to víš. Thank you.
chcete někdo letět zítra sobotu? Já určitě ne. Já ještě nevím. Já asi napíšu Erikovi. No. Tři a půl. 2,6. Pěkný, to už jsi tam v těch Krkonoších, aho? Na začátku. No já tu měl 500 metrů, tak jsem se musel zvedat tady na začátku. V Krkonoších. Myslíš, že to že ten vydrží? Kdo? Ten před námi ten mrak, nebo? No. No tam to či nebude, máme 2,5 kilometru. 2,2 teda na námek, ne? To je strašný. Ty jako asi nebudu točit o točáku, si myslím. No takový. On na otoče 13 metrů, tak to točí nechci jde. Zapomeň, že tam to bude problém se ho tam tutaj dostat. To půjde do údolí, jo. Otočák. Jsi od druhého, jo? No je z prvního. To máš tam takovým závěcí skoro. Já tam byl ve 12 stovkách. Tak nám to pak řekneš, až sedneš. Já už jsem tam byl. No ty jsi už otočil. Jsem asi 10 za otočák. A jakou máš výšku, Martine? Teď 18,80. Ale furt točím. Jseš skoro pod základnou, Tome. Jo, no teď to nemá smysl točit, kdyby vytočil 150 metrů. Se rozpadá taky už. No, jde do pěti. No, kde jsi ty, Jirko? Tě nevidím. Vidím seba, vidím mrak. No, za otočákem jsem kousek a tady mrak jako hrom. Chodí to až ke čtyřce, ale nemůžu to ustředit. Máme si Jirku Němečka, ale díky za informace. Aha. To nevadí. Jsme zpátku. Ne, protože jsme tu točili Jirko a Jirka mi vidí, víš, že? Tak já jsem tam ještě dva kruhy udělal, no, mezi... Ale něco nastoupá. No víš, Jirka je šetřivý na tohle. Ne. Víš, to měl o takových 80 metrů, víš, bylo. Na tom by to asi 2,4 nebo kolik? No já do 2, asi 180. Thank you.
To je, že tady všechno rozpadlo. Ale úplně. Tady je taky hovno před otočákem, nemyslíš si? No jo, já jsem 11 před otočkou a 12, 13 stovek mám, jo, a všechno je vysypané. Myslíš si před točkou, a já jsem 11 před točkou a úplně všechno se vysypalo. 4 mraky na. No, teď jo. A já jsem ale na zemi, víš? No, já mám 1400, no, tak. No. Taky žádná strana. 12 tady. Všechny mraky, víš, naraz. Tome, posloucháš to, jo? Jo. Za to můžu, že se to vysypalo. Aj, že tady jsem zase tak něco o děkování. To je vražda. To je vražda napsala. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti. No. Hlavně, že vidím plachetnice tady, že větší. Já je vidím taky. Co tady mraky jsou nějaký? Ale to bych na ně musel doletět nějak. Ani se nikde nic nedělá. Vůbec. Ale nerozřekneme. Bude slunit, když to nebude. Nic, bude hůř. Ahoj, Honzo. Kde seš? Jo. Jsem tě minul vpravo nahoře. Otočil zprávě, ne? Jo. Jo, ty jdeš na otočku. Tak mi to tam někde najdi. Ale jestli myslíš, že mu točí pravou, tak nebudu. Tak nějaký bude hýbat, ne? No, snad jenom uvidíme.
Ten první myslím si, že ne. No, to ti taky je. Nějaká dvojka hoda. Zase spadlo. No si jo, protože byl před chvíli nade mnou vejš a... No. Ten musí být jít na mrtvici z toho internetu. Thank you.
Zdá se mi, že to slábne, Honzo. No jo, ale ti dva před náma jdou do týpek. Doletíme k dalšímu. Ale vememe tenhle vlevo trošinku, jak je tady na naší úrovni. Já jdu klouzat. Tamhle jsou kopce, tam se zvedne. Pak to uvidíme. Špatný nebyl ten mrak. Nebyl. Bylo nějakých 2-2. No jedinej taky byl. Tam ty už byli starý. Ale mohli jsme možná vzít tam vlevo ještě. No uvidíme. No to něco jaký sype. Tam na jich byl vedle nás. Jako pět. Oba dva se sypou. No, ten jsme měli. Ten jsme měli ještě vzít, no. Ty kluci před náma jsou jak fašisti. Oni ty mraky podminovali všechny snad. Ano, před náma je mrak. No, uvidíme. Tohle ten? Ten teďka, co mám na 11. No, ten mě taky ale nebudí důvěru zatím. Thank you.
jako Němečku, ty už jsi na druhým. Já jsem prdelí. To je překvapivá odpověď. Jak to... U mě všechno tady roz... Za chvíli budu sedat. Na kolikátu jim sedat? 80. Já jsem 75 a... No jo, a já mám... A ty máš vešku. Já mám 12 tolek. No co se dělá? To jsem měl taky 8, Jirko, nebo 750, nebo kolik. Chceš něco vytočit, jo? Jak to, že netočíš a to jsi za mnou? Je. Kolik jsme točili od první? Já po 1000 metrů určitě. Ale na Emila. No. Tím hůř. Tohle je dobrý, ne? No tak těch 2-6. Martina to není, ale když je slyším, jak tam brečej, tak ho doberem do plna. Já mám 2.6? Já 2.4. No tak co, co brečíš furt? Ty no, vás, ty, jak nemáš 3 metry, tak nejsi spokojený. Teď to je první mrak, kde jsem takhle vejš, to ti Olda potvrdí tady. Tam jste točili hnedka po otočáku, jste točili taky přes 2 metry. No, ale byli jsme na zemi. A ty si myslíš, že já jsem kde? Pod vodou, ne? Ty seš u druhé otočky už. Nekecej, Honza, teď už tady mám 2.8. Ty vole, já mám po 2.4. To je pěkný. Já mám 2.5 průměr od spoda. To jsem neměl ještě. A chvilku budu mimo.
přes vydrápal, Jirko? No, tady teďka něco točím, ale... Rozbitej 5 metr. No, to by byla špice. No. Kilometr? 64. To je pěkný. A to je před tebou ještě Jirka Adam, Martin Barán, že jo? No, jsme no, taky jsme startovali první. Co já měl vůbec hroznej. Ten potlačil ze 14 sedí 50 metrů, jo? No, tak. Jirko Adam, ty seš na kterém? 40. Jsi někde hlákom do hlákom. A kde jsi ty? 37. Jo. Ty krása ty je. To jsou čísla pro mě neznámá. A 2400. Já mám furt 820 a... Držím se na svahách, no. A houbu mraky. Besná svahouka. No, besná moc není. Jak to pouká šikmo na ty svahy, oni jsou rozeklaný, tak... Chvilkama to padá, chvilkama to nese. Až zase takovej zázrak to není. A Michale, já pak ty? No, já jsem otočil teď, ale stojí to za hovno. Jakže zvednu tu ruku s hodinkama, Ečkem? No. To Honza. Co? Tím závěcím takhle, ne takhle nízko, ale už tam o poznání níž, no. No právě.
Kde jsi štěta? Ten drak vypadá zatím dobře, no. Já tě nevidím. Ty se k němu dostat. Co? Je někdo tady s náma letí, Honzo? No, pod náma někdo, ale tebe nevidím. Já ty jsi tady mnou. Sakra, přiletí k velkému svahu a vítr chcípál. No, myslím, že jste moc uhřeben, musíte prosit třeba. Jo, bezvadný teda. Myslím, že se dostat chvíli, se dostanu do problému. To přelí. Se jdu opřít o ten kopec. Jedna pět, jenom jsem z toho dostal. Já jsem to nemusel jít vědně. Zajel jsi tam doleva, Honzo? Ne, ještě jdu tady přes takový pahrbek. Thank you.
Tak, 2,7 od spodu, Honzo. Takže to bude to? Jako asi na kolika tým stejný. Na kolika tým? Na 63. musím to kupit. 2600 vytočeno. To je pěkný. Kapitán. No, to vypadá, že to tady souvisle nese 07.06 v hlavičce už. No, možná udělal chybu, uvidím. Já jsem totiž, jak jsi šel podle toho kopce, já jsem natočil doleva, kde ten svah je natočený trošku pomu na vítr. No, už mám 15 věk. Kilometr Honzo? 40. 40? Jsi 14 km přede mnou. Ale 15 stovek. No ty mám furt 2600. No, to tady okay. Tak jako tak nese. Velký rozdíl, no. Uvidíme, jestli tam až dojedu s tím.
Teda Jirko, už je mi jasný, proč jsi takhle potichu. Ne, myslím Jirka Němeček. Jo, Jirko. Co je to stojí, David? Ty jo, tady hma je zakletý 3,1, ty jo, točí ani nedutá. Ne, hajzli. Ty kráso. Tak ale taky, ten tady byl 900. To je podmínkou? Ale Jirko, myslím teda, Adam, ty dneska odpovídáš na všechny Jirky. Cože? Že odpovídáš na všechny Jirky. Dneska vlčím. Hory mě vyloženě zklamaly. Tak to nemá být svahovka, Jirko, jestli jsi to pochopil. Já vím, ale tak najdeš tam mrak na svahu, ale je tak rozbitý, že se nedá útočit. Je silné, jo, ale výsledek 1-2. A spousta strachu. Pomeň se, co nám říkal Olda. Není důležitý, kolik tam je a kolik to dostaneš. No, právě. Je tam dost, ale nedostaneš to z toho. Na těch kopcích nemůžu vytočit. To. Já taky ne. Vůbec normálně mi to nejde, jako občas to nese, neříkám, jo, ale prostě nemůžu se vyhrabat nikdy. To cítím, že bych se zabil. Teď jsem to říkal. Tak Martin Baran už je doma, nevíc, kdo? Zbytečně jsem se zdržel hodně dlouho, že jsem se pokoušel prostě za každou cenu to útočit, jo, najít to, ne. Ta myšlenka mě opustila chvilku po startu, něco točit. Koma ještě ne. Tak od teďka mít nějak 2,5 let točím už. Když vidím, co tady se dá najít. A Jiřík umí, no. No jo, kdo umí, jo. Točíte úplně s plnýma klapkama, nebo ty Elka jsou brzdící? Landingy nedávám, pětkový, dá se s nima točit taky, ale... To musí být sakra špatně. Tak velký rozdíl není. Konečně jsem zakop stoupání v těch kopcích. Jo. No jo, no. Já jsem tam pořádný nenašel nikde. Já neříkám pořádný, já mám zatím 2 metry po dobrý 2 metry. Ale bude to víc. Tam to sice lítalo mezi 4-5 metrama, jo, když to prolít, ale neútočíš. No 4 teď. Otočil, jo? Ne. Honzo 11 před otočkou. Točím skoro u čáry, by se ti to hodilo. Mám 2 až 2,6.
Backstory s někým se malým. Promiň, Honzo, co jsi říkal, aby mluvila, že má to. No, já jsem jenom hacknul. Aha. Teď jsi hackla. Spadla mu brada. Tak. S těma 11 stovkama tady. No já už jsem se dopracoval na stoupáky 0,6, 0,7, paráda. To jsou dneska slabý, toto mě nevím. Jak to pokračuje ten čas, tak je to čím dál horší. A to točím vlevo. Zkus pravou. Děkuji za radu. Prosím. Ahoj Miro, hele, dole to bylo silnější, tady mám čistou dvojku, no, aspoň tak. Já jsem to ještě nechytil. Kurde, já se z těch kopců nedostanu. No, se asi sype, jak mě koukám nahoru. Romane, toť si jo, já jsem za tebou. Já. Lídám si tě. Za nenalít mi dá? Zatěl mě. Ahoj, dělky dál, on se rozpadá. Jste někde sovětský sen? Ne. A uviděl akorát před startem. Miro, tady to se sype taky jde před náma. Přeletíš ty kopce? No, mal by som. Zajímavý je, že mrak, který mu letíš, tak se rozsype, jo. A ty okolo držej a držej. Je speciální nastavení. No. To má nějaký skrytý nastavení tam, ne? Asi jo. Ne, tak příště vám to udělám silnější, když se vám tady to nevidí. Ale ano, udělej to silnější. Ne, udělej to silnější. Je to takový hoď, já vím, že... Správně, Tome. Udělej to silnější, ale zastav hodně nějakou jinou závnudnost.
uděláme maximální turbulence. Jo, tak teď jsem se málem zabil. Už točí. Tak. Hej vole, to bylo vofou teď. Ten Hruda udělal dobře, že si urval křídlo. Já mu tak záviděl. Tím barem ty už máš doklus, ne? No, 47 a chyb 12 metrů mám do plusu, ale nějak se mi to nezdá, že by to bylo letět. Na MC 1.1, jo, jako... To jsi mi ulítl 60 km. Já nevím. Je víc než o 30. No, já koukám, že letím zpátky, aniž bych otočil. Za kilometr. Ale ani se neptej, už jsem byl 9 a už jsem zase 12 nebo 11. Tak kolikátej? Ale úplně mimo. Já tě nějak špatně slyším. Teď jsem 11, ale byl jsem už 9, ale... No já 17. Mám 800 metrů. A to tady vyprneho a třísknu s tím. No, vítr fouká 9, no. No Tome, to s tím jdi do háje. Vítr fouká 16. Jo, já v mě 9 teda tady. No. No, vůbec jako nemám nárok na kopce. Miro, ten mrak před otočkou je docela dobrá, jdu otočit a jdu k němu zpátky. Stoupáky, aby si... Já jsem teda mezi tými kopcami. Jo, aha, a tam něco točíš? Ne. Můžu se opřít do svah, tak uvidím. Já se tak můžu opřít o židli, člověče. No, a jsem se rozprieskal, no, rytí. Jak to je? Škoda. Že ty jsi tam chtěl udělat oblouk? Já jsem mal tam ještě přitočit si troška, víš? No, tam se to rozpadalo. No, tam se to, no, ale mohl jsem si radšej přitočit.
Ale škoda, jináž to bylo pěkné, pak kdyby tohoto tak trať bylo. Michalovi se to taky líbí. No jsem úplně umřený. Mě taky se to líbí, mám 600, byl jsem 9 hodnotečky a už jsem 13. Bezvadný. A točíš? Házíku, ale to letíš, to je důležité. Já jsem co se mohl všechny se vrátit. To škoda mi dalo. No škoda, no moja chyba, mal som sa radšej ešte vrátiť a tam po tej návetrnej strane som mal. Tak. Jo, ty sa máš, mi ho závidím. To môžeme Rudovi závidieť, lebo on je, môže už hodinu a pol už niečo robiť. Už má dve pivo a spokojený. Takže mne nemáš čo závidieť. Páni, dolete. Držím palce. Ahoj. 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 Ahojte. Ahoj. Ahoj. Honzo, před otočku je 2,5. To mě je prkvatné, když už jsem byl 9 a jsem 14,5 a jsem na zemi. Takže Honzo, jsi na dobrý cestě, jo? Jo, jsem na dobrý cestě tady. Jsem nasranej. Budu kouzat 100 km, už mám dokus. Tak je. O, Martin už je doma. No. Kolik to má kilometrů? To má aspoň 300, ne? Podle 95, nebo kolik to má? No, nějak 98 od otočky zhruba, bych řekl. Jsem otočil už a zvrátil jsem se zpátky pod mrak. Jinak trať má asi 255, ne? Prosím. Jenom? No. To je krátký, tam je příště 4 kilo musíš udělat. A tě to zajímá trošku. Tak silný s tou pátky. No přesně. Přeci nepojím spát před půlnocí jako. Slabší stoupání do uší, ne? Jo. Dobře, ale jak chcete? 400. Jak chcete teda, no? Podívej Olda, ten nereptá letí, ne? Jo, já jsem tam měl vytočit. Taky bude druhý po Martinovi, ne? Nebo první. Nebo. Byli jsme se podívat na ty hodlíky a zrovna letěli skoro v čistým. Letěli 200, že ono, my jsme tam byli. A já jsem říkal Rudovi, podívej se, jaký je počasí, s čím letí, jo, a jak doletí. A nereptali, ne? Nereptal nikdo, letělo se. To kdyby jsi udělal v Kondoru, letěl každý hodí na hlavu. Je to tak? Je to tak, Oldo, že jo? Já se vás teďka neposlouchám, promiň. To nevadí, řekni, že ne. Moc se mi to líbilo. Jsi se zabil? No právě, že jsem se mi zabil, aspoň. A to jsem byl 9 nebo 8,5 hodotočky. A abych se nezabil, tak jsem z toho musel vypadnout a už to šlo. A samozřejmě tvůj vítr a najednou to fouká 7. No takže sedíš, jo, tady někde. Počkej, tím můžu být. No, byl jsem 8,5 od otočky a jsem 15,5, jo, abych se nezabil. Tak to jsme někde, jsem nad tebou někde, Hanzi. Pojďme.
Taková tě neuvidím. Nějaký kouř bys musel vypustit. No, ten vypouštím tady. Bože. Já myslím, že když to takhle bude pokračovat, tak nás se budou schovat i infarkt. Jo. Celý se mě to nalíbilo dneska. No, sorry, no, tak vždycky se mi to daří. Víš, že to nechci dělat takový, aby to bylo zadarmo. Olda, Olda, jak seš na tom? 93. Potřebuji ještě 260 metrů. No, otočil jsi, jo? No to už musel teda, ne? Jo, no. No, to bylo to, jak jsi tam vytočil tady. Hanzi, budem si dělat svoje lítání asi, ne? Si budu lítat okruhy. Budem dělat technické prohlídky, procházka po letišti a tak. Dneska mě to nesmí. Jirko, viděl jsi ten hangár, jak žejdla vyšlých? Viděl. Pěkný, viď? Jo. A on ho má už jako bitmapu nebo DDSR? No, říkal, že to poslal Miloše, víš. Jo. No to bude mít Miloš pěkný bordel. No, to vidíme. No je Račínskej, tady byl furt připojený. Má landing. Už dlouho. No to je pravda vlastně. Teď jsem mu chtěl napsat, tak jsem nezmáčknul ten nesmysl a otevřel jsem si brzdy. Děkuji. Jo, tady. Jo, už dáváš landing, jo? Ne. To je škoda, že se ještě nevystřelil vypadák. Já. Myslím, že to tu není, jo. Já si můžu spočítat už kolikátej budu. Romane? Ano? Dotoč to, jde ti to a půjdeme pomalinku na otoček. Já tě počkám, jo? Dotoč to, ale do základny až. Ještě si udělit jedno kola. Začnu spěchat tam, kde nemám člověče. Thank you.
bylo přistání. Gratulace, Martin. Dík. Taky, co? Gratulace. Gratulace, Martias. Dziękuję bardzo. Tak jsem zpátky, žádnej mrtvej. Koukám, Martine, CGčko. Jo, děkuju. Ano, ale řeknu vám, už bychom taky mohli vítat něco jiného. To je pondělí Alpy, ve středu Alpy, v pátek Alpy a v sobotu taky Alpy. Ale tady máš většinou roviny, těch kopečků bylo pár. No vidíš, a ty se mě stali osudným. Skobili Krkonoše. No. Odskáčím na chvilku. Tak Honzo, nezaletný měsíc zítra. No, já ještě přemýšlím furt. Tak si dáme vědět dopoledne nějak, jo? Jo, jo. Že bysme to napsali Erikovi. No, ptali jste se, kde je Sabekis, tak ten je... To má 4 kilaky před tebou, 5. Jo? Jo. A výšku nevidíš, že? Ne, to nevidím. No, jde o to, kdy vylí, dojeď, taky to je jasný. No, vypadá to, že ho stahuješ, ale. A vylít přede mnou? Hodina 41. A ty máš hodina 43. No, tak to, co vylít za mnou? Tak to mi dal na prde. No, 2 minuty 24, ne. Asi po tobě šel. No, toho nedám, to v žádném případě. Tady někdo vzpomínal jméno Roman. Roman, podešva, to seš ty? Haló? Takže už jsi teda i na TeamSpeaku, jo? No, trochu s tím
Mám zápasím ještě, no. A jak se ti lítá? Prosím? Jak se ti to lítá s joystickem? Jo, je to lepší, už si zvykám. No, to jsem se chtěl zeptat, to má ten joystick od Michala, jo? Jo, jo. Tak to je dobré. A všiml jsem si, že i s pedáčkem už ses asi naučil. S tou obrazovkou, co máš před sebou, s tou televizi. Umíš s tím pracovat? Ještě ne, to já lítám tak jako, tak odhadem jako no, zatím. Počkej, Sabecky jsi už je doma? Není. Ne, má landing. Proto. Tome, tak už víš, jakou má výšku, jo? Jo. A zrovna si ho asi přeletěl. No, už tu není. Jinak dobré, Romane, až přistaneš, tak se ti to pokusíme vysvětlit. Jo. Jestli doletím. Jakou máš výšku? No, nějakých 600 a teď mám tu nějaký mrak, tak uvidím, jestli se chytnu. Aha. 600 metrů jako? 1600. 1600. Jo. Do věru moc nemáš. Podle toho, kde je. Ale když tam dáš na tom pedáčku tu červenou kuličku, jestli to umíš, pod tím máš MC napsáno. Zmáčkni trojku. Ne na numerické klávesnici, ale nebo Eško, nebo co tam máš. Jo. Já mám teďka, jestli mám stoupa chytnu, moment. Jo, ještě. Dobře, jasně. No, v pohodě, nenech se rušit. Mě by zajímalo, jak rychle bude Erik, jestli to doletěl, nebo jestli se na to nevysral. To možná poletí, pošle výsledek a budem čumět. No právě. Zatím tam není, zatím se tam plácám sám. Takovou rychlost bych chtěl mít sobotu, co mám teď. No, kolik máš? Nebudu to říkat. Já nemám ten, toho pomocníka teda. S tím já nevím. Já vím, že nemáš, no ale... No, 142,8. To je pěkný. Vidíš, Michale, to by Francouzi čuměli, co? To jo, no. A tam jsou ucho taky pasti, nemyslíš si. Ale jo, já to chápu. Já na ty tratě koukal a mi třeba vadí, oni dost často dělají, za prvý oni pokaždý dělají tu trať od místa někam jinam, že jo? Taky jsou takový, no. Jo, a pak dělají ten doklus, že máš, já nevím, 800 metrů před tím kopec a pak už je letiště, jo. To mně se osobně nelíbí, teda, jo. Jo, je to o trati, každý na to má názor. Jasný, jasný. Tam jde o to, že, jak bych to řekl, standardně většinou je to postavený tak, že se to dá doletět. Jako. A teď jde o to, jak. A
my co děláme bez přípravy, že prostě přijdu, zapnu a letím, tak jako i kolikrát taky zakoukáme. Chápu, já tě sleduju, jak si malítáš. Jirko, CGčko. Gratulace, Jiří. CG. Mně se to jich zdá prostě takový jako neskutečný, když se k tomu vrátím. No, dobře, nikdo si takhle trať nenaplánuje, aby přilít a letiště měl o kilometr níž. Prostě to se mi zdá takový, já vím, že to je pro všechny stejný, jako, ale nevím, nezdá se mi to přirozený pro lítání s větroněma. On kolikrát tam je, že máš poslední otočák, který je ve 4000 a o tamtud letíš 30 km na plný knedlík, prostě malem to roštípeš a přebejvá ti 2000, jo. No, já nevím, no. Zdá se ti to dobrý, jo? Ne, blbý právě. To radši udělám blbý počasí, dokud pořádné, jo, já nevím, no. To se mi zdá takový lepší. Ale tak záleží na vkusu, každý soudru a hele, jako já lítám, protože mám třeba volno ráno nebo odpoledne, tak jako tady nepoletím sám batoh, který jsem letěl, že jo? Jasně, chápu. Já jsem s nima taky párkrát letěl, takže já vím, z začátku, no. Oh. Pak se snad to vyprd. Jo, protože to, tady to mi tolik nebaví, já musím říct. A mám taky čas dopoledne. A tak jako díky těm Francouzům jsem jako se rozlítal, když to řeknu jako. Co, Romane, chytl ses? No trošku, ale pak se to rozpadlo, takže pokračuju dál ještě, tady vidím ještě jeden vrak, tak zkusím jo, pole. Ten druhej. Hele, máme teoreticky dokluz. Kouš si z těch kopců? Jo. Poletíš rovně? Romane, letíš rovně nebo točíš? Ano. Točíš nebo letíš rovně? Teď budu točit. No. Dobré, tak dej potom vědět, až budeš jako v přímém letu a třeba autopilota dej. Je to jednoduché potom na vysvětlení. Tak teď jsem v stoupáku, tak teď trochu nastoupám a pak poletím rovně. Jo. Ale teoreticky, když vystoupáš na nějakých 17-18 stovek, tak musíš dolítnout domů. Víc netoč. Jo, dobře.
Jirko? Adam? Touži. No já se tu sedět, že tam, nebo zeptat, proč tam sedí jak puk v té kabíně. Ten sosá na balkóně, zdravý vzduch. Jste to mohli tak vykouzli, že by po přistání z toho vylezli, že a zakouřili si, vole, a stali u křídla. Kabiny mohli udělat od sklápěci ještě. Mohli, aspoň si vyvětráš, jak to máš nasráno. Tome, gratulace. O, děkuji. Taky, Sergejčko. Gratulace, Tome. Gratulace, Tome. Děkuji, děkuji. Tak, gratulace. Taky, Sergejčko. Děkuji všem. No a se všechno rozpadá na dokuzu. Jednoho druhému všechno rozpadá. Jirko, Němeček, kilometr? Daleko. 52. Jo, tak to máš pravdu. Já jsem na 44. a všechno se to sype. Ty ještě budeš točit, Michal, he? Ne. No, tak chtěl jsem si to skočit, viď? Kolem, že to tady padá třema metrama teď, tak... Lepší jeden do plusu, než tři dolů. To jmenuje, že s tím řáchneš si v záběru, jo? No, děkuji. Jo, to má pěkný fotky z toho do plusu, děkuji. Děláč. Skáče to jako koza. Jo, máš ocas ponořený pod hladinou. Jo, to je pěkný. Musím s pejskem, přijdu za chvilku. Jo. Jakou máš výšku, Romane? Nějaký 1700. To už, jedeš už rovně? Jo, už jdu rovně, no. No počkej, v tom případě jak ty lítáš? Ty nemáš ani mapu na tom PDAčku, nebo jak? Tady už teď jsem akorát vyletěl ze stoupáku, takže teď vyletím rovně, teď jako. Tak hele, tlačítko M a Mkem přepínáš obrazovky na PDAčku, tak si to zkus mačkat a okoukni to. A nebo tu trojku, ne? Tak, tam máš jednotlivý, ale Mkem točíš pořád dokola ty obrazovky. Je to takový rychlejší. Tak já to no, mluv. No mám teďka tu, vlastně takovou trojku jsem zmáčknul a teď vidím červené kolečko. No, červená kolečka, kde ji máš?
určitě no, ahoj. No, gratulace, dole. Vítej doma. Jako dole na té hraně. Ano, Olu, ahoj. Vítej. CGL, no. Prosím tě, máš to samozřejmě na MC00, tam je napsané, že? MC00, ano. Tak, page up, page down. Vidíš ty tlačítka na to na klávesnici? Na svoji? Page down a page up? Ano. No. A teď co to je s tím? Myslím, že to jsou oni, tak page up zkus nahoru. Jako mačnu to tlačítko up, jo? Ten. Jo. To nedělá nic. Mačky. A sleduj, tam je... Hele, podle mě to je insert a delete. Ne. Home a end. Tak pardon. Já to mám totiž na joysticku na nastavené, takže už jsem zapomněl, kde je to základ. Chceš nastavit MC, jo? No, on s tím neumí ještě, víš. Home a end je to asi. Je to hned vedle. Je to těch 6 kláves nad kurzorovýma šipkama. Já vím, no a teď, takže up, down? Ne, home, hned vedle vlevo. Home dáváš nahoru, endem dáváš dolů. No zkus dát home. Pomažkej, měli by se ti měnit ty hodnoty. Měly by ti přibývat po 0,1, 0,2. A s tou výškou, co mám teďka jako doletím, těch 1600? Určitě. Ta kulička, jestliže máš červenou dole úplně na spodní hranici, no, tak tam je potom DDH napsáno a tam ti píše, v jaké výšce přiletíš. Vidíš to ale, tam? Ale musíš mít správně nastavený MC. No on má zatím nula jako patrně, jo? No jo, tak to nemusí ještě doletět. No kolik tam máš? No jako MC mám nula, jako no. MC nula. A DDH? Tam je psáno hned. Disk je 53. Tak, DH. DH je 1325. A DDH? Vodně, a DDH? A DDH 480. Dám 490. Takže přiletíš ve 490 metrech. Kdyby si šel takovou rychlostí, jako jdeš teď. Zmáčkni ten home a uvidíš, že ty hodnoty se ti začnou měnit. A to MC začne naskakovat 0,1, 0,2 a tak dále. A bude se ti snižovat DDH výška. Ano. A zároveň zrychluj, aha, ty možná nemáš zase přepojený na speed commander. To máš? Používáš ho? Určitě s tím ještě Roman neumí, takže to v zapětí mu vysvětlíme. No. OBCG, teď jsem přišel. Mačkáš, koukám, že jsem opět trošku obnovil svůj um. No, dobrý, pěkná rychlost. Tak ale... nějaký baran mě uletěl. To je náhoda. Ten lítá teď velmi dobře, co je nemocnej. Tak je to o tréninku. Já bych mu vzal nemocenskou, pánové. Počkej, já se vrátíme k tomu Romanovi. Hele, home, no. Mačkáš home, mění ti to... home, mám moč. Mačky, home. A na Variu se ti bude měnit ta spodní hodnota. Po desetinách. Postupně, Oldo, jo? Skáč po desetinách, no. Tak, prima. A teď, když zmáčkneš, myslím, to je levej kontrol, že jo? Pravý kontrol. Pravý. Tak, Vario se ti místo toho Včka, co je vedle té prostřední hodnoty, ukáže Sko. Je to tak? Hlavně se změní zvuk, jako. Ano, a hlavně se mění zvuk. Jako, mazmačuji jako to kontrol jako vpravo nebo vlevo? Pravý kontrol, myslím. Pravý ten kontrol? Ano, pravý CTRL. A ty to ještě pískat. Výborně. Tak prima, zrychluj tak dlouho, až budeš mít tu červenou ručičku vedle toho SK. A to on přestane. Aby byl v nule, jakoby. Aby si měl ticho. Ano. Podařilo? No, jako to červenou kuličku, jako mám to dát, jako teď nerozumím moc. Ne, na Variu je červená ručička a jelikož je teďka asi nahoře, tak zrychli. Tady mám jako, já mám tečku dole, tu červenou. Ne tečku, na Variu je červená kulička. Červená šipka. Promiň, šipka. Čárka. Na Variu,
No, červená šípka, no. Ano. A je nahoře někde. Je nahoře, ano. Tak, zrychli. Tak dlouho, až se dostane do vodorovné polohy. Ne, zrychlí. Když ho má nahoře, tak musí přitahovat. On musí mít dole, aby tlačil. Počkej, co to je za blbost? Ano, protože to MC, kolik ti teď ukazuje? MC mám teď 0,3 třeba. No tak, mačkej dál. Je to nahoře, tak letí... Pomalu. Pomalu. Letí rychle. Rychle, udělej rychle. Rychle, rychle. Vyzkoušej. Ručičku nahoru, tak letí moc rychle. Aha, vlastně jo, má přitáhnout, on to ukazuje, ano. Co máš udělat. Máte pravdu, jo. Hospoda, když to jde k nule, tak zrychluješ. No, ta věta se dá vyložit dvouma způsobama, takže změň rychlost tak, aby se ti ta ručička dostala do rovné polohy. Jako rychlost, aby ta ručička šla do prostřed nebo nahoru? Ano. Do prostřed. Jako zrychlit nebo zpomalit? Jestliže je nahoře, rychlost, tak aby byla vprostřed. Jestliže je nahoře, tak by si měl přitáhnout. Zpomalit musím, ne? Přitáhnout. Ano, zpomalit. No, teď jste skoro na nule, no. Výborně. Tak, ale prima. A DDH ti ukazuje kolik? DDH 430. Tak zvýš ještě MC. To znamená tím homem furt nahoru. Ještě ta kulička vleze do kříže. Samozřejmě MC mám teďka 5 třeba, 0,5. Ne, kolik? 0,5. Na jedna dej MC. Na co mám? Na jedničku. Fakt je tak dlouho, až tam... Pánové, moc sedne pod sebe, no. Jo, úplně blbnete už. Jako na jedničku jsem, MC na jedničku, jako jo? Ano. No, mám tam jedničku. No a změň rychlost, tak aby ta ručička seděla. Tak musím trochu přidat teďka. Tak, no, teď jsem na, jako kdyby na nule, no, s tou ručičkou. No a DDH? Je 300. Tak ještě zvýš MC. Zvýš to a zase tak, zrychli. Ať ta červená kulička tě vleze skoro do toho kříže. Ne, nechte mu, necháme tam mu stovku. Metrů rezervu, no, třeba, jasný, jo, jako. Stovku jo, no. Dobře. Teda vy mu dáváte sodu. No, ale měl tak, by, měl počkej, by počkej, vyučovat no, jeden. Tak, co jsi udělal? Zvýšil jsi MC na 1,5 aspoň a zrychlil jsi. Já jsem se trošku ztratil. No, hele. No, takže mám 1,5. Rychlíme. Až to tak, bude stabilní, mám, tak řekni, kolik mám, máš DDA. Když mám červenou ručičku jako na nule, tak nějakých 200 metrů. No, to si nechej. Tak jako, prima, jo. Takhle to můžeš nechat bejt. Na vyzkoušení, jo, v podstatě se to ladí takhle dlouho, že si zvyšuješ na tom dokluzu to MC tak dlouho, až to máš na té hodnotě příletové vejšky, kterou chceš mít. Třeba někdo lítá na nulu, někdo lítá na 100 metrů. Jo? A touhletou rychlostí, když poletíš do cíle, tak přiletíš v těchto těch metrech. Já lítám například na nulu, na druhý otočím. No, jsou tady takový staromilci, kteří to neumějí používat a ty to lítají na nulu. Já lítám na nulu, na druhý otočňák a vidíš, že to vychází. No a kde seš, Honzo? No, já už jsem prdeli dávno. A jestli chcete vědět, Erik, kolik máš, Martine, čas? 1.47.45. Tak Erik má 1.47.19. A tak je o něco rychlejší ještě. Ale já jsem rychlejší, já mám taky 1.47.08. Akorát mě chybí pár kilometrů, no. To je fakt. Ale čas mám lepší než Erik teda v tom případě. No, máš hodinu 35, Honzo, když jsi sedl. A Martin to letěl za hodinu 47. Já tady čtu na Kondoru hodinu 47 mám. Ne, máš hodinu 35.36. Ty vole, teď tady na Kondora čumím teďka. Ale nejrychlejší je Ruda. My se koukáme do obrazu. Na Kondor klub. Nejrychlejší je Ruda, tento má za 2.32. Jinak, Romane, tady no. Tohle z toho, když budeš používat, tím endem dolů zase by si snižoval, když ti třeba kulička půjde, když budeš mít nahoře, nebo prostě ti nebude ta výška, kterou tam máš, drž tu rychlost, tak v té výšce přiletíš, to je 200 metrů nad terénem přiletíš nad letiště, jo? Čili ještě máš dlouho, máš si pošlete mu to PDF-ko, který kdysi dávno někdo sepsal, ten český návod. Já ho pohledám a já mu to pošlu.
Ale Martine, nemusí to tak být úplně, když chytne hodně klesáků, tak třeba bude muset pomalu... Kde je klesání, je i stoupání. Pravý znamen. No, nemusíš mi po každý. Já třeba teďka dvakrát jsem měl 3 metry dolů, ale žádný stoupák. Kde je klesání, je i stoupání. No jo, no tak ale záleží, kudy letíš přeci, to není tak jistý. Jirko, ale ty letíš, dejme tomu na MC, tak, že máš doklus plus 20, jo, jako... Jo, ne, já jsem dřív taky lítal třeba 50-100 metrů, ale někdy jsem to musel upravit, protože mě to nevycházelo, že přiletím vůbec domů, abych doletěl. Jistě, Romane, takže jako slyšíš teďko, kdyby ta kulička ti šla přes kříž nahoru a DDH by se ti objevilo minus, jo, tak prostě musíš ubrat tomu MC, čili NDM dolů. Jako. Aby měl furt v plusu aspoň těch 50 metrů nejmíň. Já mám furt těch 200, mi to ukazuje, no, zatím. Tak to je dobře. A to dis, to je kolik kilometrů do cíle? Chybí ještě, ano. Jo, tak nějakých 26, no. CG, Michale. Michale, vítej. CG, no, díky. Jo, nějakých 20 ti chybí, no. Taky CG, Michale. Díky. Mišo, ty tu celou dobu brečíš a lítáš jak v Namibii. Kdeže? V jakém limbu nebo co? Lítáš rychle, jako kdyby se jezdil na kole. V Namibii. To víš, on je velký sportsman. Já se loučím. Já se jdu vrznout na gauč k televizi. Měj se, Honzo, ahoj. Jsem dneska z toho nějaký potravený. Dejte to na Kondor Klub, já se pak podívám tak, jo. Hanzi, no. Když tak se mi ozby, jo. Jo. Tak zatím, kluci, čau, čau. Souboru. Ahoj, čau. Asi nemám čau. To, asi nejsem oprávněn. Jako nahrát něco? No. User disconnected from your channel. Počkej, nebo možná ne, nemám to otevřený. No, takže řekněte mi, počkej, já otevřu poštu a vy mi řeknete adresu někdo, kdo máte právo nahrávat na Kondora. A nebo mě ji hoďte do chatu. Jo? Já ještě nejsem odpojen, ale dobré, já teda z toho vylezu. A hodně do chatu adresu a... Počkej, aha, možná... Ne, nemůžu nahrávat. Já jsem měnil počítač, tak asi nemám ty správný práva teďka. To tady někde je nějak eskalovat oprávnění nebo něco takového, že jo? No. To asi ne. Tak, hoď. No, to je síla se. Jirko, gratulace. No, dík. Jirko, gratulace. Gratuluju, Jirko. Jo, já jsem... Od toho otočáku druhého kloužu domů. To teď jo? Tak Martina už byste tam měl mít. Zatím ne, dívám se na to. Jo, je to tu. Pojď to sem. To když si přečte, tak se dozví o MC teorii docela dost, jo. Já to mám taky někde ještě schovaný, já mu to klidně pošlu. No. Jsou ty dvě PDFka a potom jedna je součástí Kondora. Tak je dobrý začít vysvětlovat další věci. Jako jak nastavit MC v posledním stoupáku a
File transfer complete. Outnu se. Jo, vidím to. Ano, to je v češtině. Jo. Tome? Ano? Tak se pak podívej, v kolika metrech já jsem se dneska chytal. Kouknu určitě, Jirko. No. Kolik tam jsem byl? Tam jsem byl tak 50 metrů nad stromečkama. Nad stromečkama. Se nebojíš, no? To určitě. Jirka říkal, že se bál se mnou v sobotu, jak s tím krachnul, jak se díval na mě. Že se, že se dvakrát poblil. Tak to jsem byl ještě proti tobě o kilometru vejš než ty. Protože ty... Ale víš, co je nejhorší? Že proč zrovna člověk letí a musí se mu rozsypávat mraky, kurva. To je interval špatný, no. To je to samé, jako když čekáš na start v tom, v baťohu a vždycky se to vyčistí okolo. To, jakmile se otevře páska, vyčistí se to okolo kolíku. Když poposkakuješ o 200, o 300 metrech, že vždycky jenom vytočíš, no tak to je úplně k prdu, že jo. To ta rychlost jde dolů úplně. Musíš i tohle to umět vyřešit, no. Hleda, že bych si vždycky prdnul a udělal si tam nový mrak. To je možné. Já jsem dneska vylít a viděl jsem, jak se osype, jak jsem se vrátil kvůli tomu, jinak jsem jako vidí dobře. To někdy je lepší, no, zkrátka. S tím ulicem vrátit se a dát restart. No, to jsem udělal. Jako Ruda. Ale víš co, když to vidíš od startu, že tam je hovno, tak tam můžeš třeba, dejme tomu někde počkat. A na trati už čekat nemůžeš. To ne. To a navíc, navíc podle pravidel v Kondoru, nevím jak ve dvojce, ale v jednici to bylo tak, jakmile se otočil první otočák, tak už se nedal udělat restart. No, no. To už teda neodpovídá reálně. To platí i zady. Protože můžeš si dát restart kolikrát chceš a odkud chceš. Dokonce to můžeš celý obletět a letět znovu na oblet. Dneska jsem měl hele, takový pech, že jsem nalít stoupák a po čtvrt otočce jsem byl metr, dva metry v klesáku. Tak to není nic neobvyklýho. Měl stoupák se stoupák, já jsem dneska nenalít, abych nalít rovný stoupák. Se, že... Problém je, jak je ten, ta JSK rychlá a přitom docela těžká. Tak v podstatě stoupáky přelítáváš. Musíš si uvědomit, jak dlouho to trvá, než to zpomalí z nějakých 180 na 120. Jo? Já nečekám, až se mě Bário zastaví. Já to dělám, jako když furt stoupá, tak jenže to pokaždé se netrefíš. A dneska to byla výjimka. Micha. No už jsem u letiště. Už budu za chvíli v cíli, jako no, ještě kousíček, no. Tak, 2 kilometry. Pěkný. Teď tam mám, no, trošku míň, asi nějaký 160. Přitlač si třeba na 100. Tady ty letadla to vytáhneš do 300-400 metrů úplně v pohodě.
No, z vejšky až až. Pozor na maximálku, no. Tak gratulace, Romane. Gratulace, Romano. Jo, děkuju. Taky. Gratulace. Bude čeština do toho, do Kondora? Kdo ví? To je pár hlášek. Zatím nebude, protože to prý nemá kdo udělat. Tak když dají ten základní soubor v angličtině, tak to můžu postupně překládat, když nejsem žádnej jazykospitec. Že víš co, Erik říkal, že na tom nikdo jako nedělá, že to nikomu nevadí, že tam je ta čeština. Tak, je pravda, že... Zase to není jako tak. Že už každý ví z jedničky, co kde je to stejný. Tak jo, tak to je pravda, no. Tak ale právě protože toho je pár, tak... Dobrá, tak já jenom jsem... To byl. No ale bylo by to milý, že jo? Zase na to, tam k tomu budeme 10 let lítat. No. Možná víc. Možná do smrti někteří. Někteří jo. Tak mi už jo. Jo, Jirko. No jo. Na zemi. Ano. Jede. Ale tak ten Insight přistál na Marsu úspěšně. Jo, jo. Povedlo se jim to. Tak, jsem doma. Gratulace. Co je? Děkuju. No, tak, gratuluju. No teda, to je ostuda, já jsem dneska poslední, no to se na to vysedu. Takovýhle závodníky mám rád. Ty, Jirko, se jim nedaří, nedolítlo tak sedm lidí nebo kolik? Co? Že nedolítlo sedm lidí. Na to kašlu, a když se dolítli, podívej se, Roman, ten vždycky přiletěl za náma od hodiny a dneska už neudělal. No. Už má knipl konečně, nelítá z myší. No, ty jo. No ty mladý, to je v prdeli, no. To jsou nezodpovědní chlapi, vůbec nemají úctu ke stáří. Jo, tak já z toho vyjedu. Kluci, já se rozloučím. Hezký večer, čau. Čau. Ahoj. Ahoj. Do práce, ahoj. CGčko, Petře Polák. Tak. User disconnected from your channel. Tak ten náš oblíbený zpěvák už odešel? Tak. Já jsem z Kondora venku. To nevím. Ten program na kecání. No a to... No. Klapni na tebe, Kondor. No, teď jsem ještě vlastně ten server list, tak ještě z toho mám vyjet ven teďka ještě. Je ven. Jsem vlastně na tom... Virtual Soaring, no, Soaring, nebo... Ne, máš puštěný program TeamSpeak? Mám, no. Prima, vlez si do něj. Takže do programu TeamSpeak, ano. Tak, teďka tam vidíš ty jednotlivé místnosti, klepni na TB Kondor, pravým tlačítkem myši. TB Kondor. A dvakrát. Dvakrát. Nemusí dvakrát. Pravým tlačítkem myši. Jako, no, že já tam jsem přihlášený na TB Kondor. Já se neptám, jestli jsi přihlášený. Pravým tlačítkem myši a otevřelo se menu, je to tak? Pravým. No, no, je tam, no. Open File Browser. Tak to mám zmačknout. Manager. Otevři. Ten Open File Browser, jo, tam zatevřit. Tak a teďka tam vidíš, tam je jediný manuál Kondor. Tečka. Ano. Takže zamodři, klepni pravým tlačítkem a dej stáhnout. Já už mám jakýsi Kondor stáhnutého toho ze stránek toho medlánky. Tohle je český návod jako z teorií okolo lítání.
No, to myslím, mám stáhnuté už. Tam je tak to jestli bylo ho máš, tak si to stáhni podobně, no, jestli to nemá... to bylo. Tak no. Doporučuji dobře přečíst a pochopit. No, a pak teprve se ptát, co jsi nepochopil. A jo. Pak teprve bude nějaký další povídání. No, to já jsem ještě neměl čas ani číst, ještě to mám stáhnuté jenom, tak ale... Tak to ti ještě... vřele doporučuji, přečti si to. No, no. A ty seš toliko virtuální pilot nebo i reálnej pilot? Já jsem jenom virtuální. Jako jenom, já jsem kdysi jenom s modelama, jako větroně jsem lítal, jako RCV2, jenom rekreačně, ne, soutěžně, jenom tak, jako jsem se postavil větroně a... Měl jsem blaníka třeba postaveného, jo, takže s tím jsem lítal jako na vysílačku, jo, takže... Jo, tak to víš něco o lítání, ale o jako taktice přeletu, ne, že jo? Ne, protože... to vůbec, no, to jsem se jako párkrát svést s blaníkem, třeba jak byly vyhlídkové lety, jo, tak to jo, třeba, ale jako vůbec o lítání jako takhle reálně vůbec nic. Teď si to, tam je totiž vysvětlená ta MC teorie, v podstatě to je to, jak vlastně letět rychle ve vztahu k tomu, jaký jsou stoupáky. Jo, musím si najít čas a přečíst si to, no. Určitě si to přečti. Je to tam dobře popsaný. Ano, je to hodně dobře napsané. Já jsem na tím tak lítal jen tak pro radost, já lítám vlastně tady 4,5 roku, že, takže tak to jsem zkoušel tady, tak jako, já vím, to začalo chytlo, baví mě to, že, ale tak aspoň se člověk zalítá, jako baví pro radost, jako jo, jako já jsem vždycky byl poslední a mi to jako nevadí, ale vím, že jsem třeba asi zalítal, no. Tak větší radosti bude dělat, když nebudeš poslední. Možná, že jo, no, tak. Ale už poslední nejsi, vidíš to, už jsi sedmý, úplně v pohodě. To... Sedmý ze sedmý, ne? Ze 17. Jsi dneska sedmý, tak to je pěkné, ne? To je pěkné, no, tak to je na to, že jsi nikdy nelítal, tak to je hezký. Ano. Jenom vlastně... To je dobrý. No jen vlastně, jak je tam ta mapa, že tam ukazuje vlastně, kde mám letět, že tam to je vyznačená ta trasa, že, tak podle toho letím. No, takže podle toho, no, lítám, no. A tak... Ano. To pak, to už využívám, to už jsem se naučil trošku. Takže tu čtvrku jsem se naučil trošku, no. To mi to vlastně ukazuje, vlastně, když je to víc červené, tak tam je ten největší stoupak, takže tam se musím snažit do toho středu dostat, do toho červeného, no. Jo, to už se učím tady to. Jo, dobře. Romane, tak je dobrý mít třeba ty klapkové rychlosti. Jestli víš, o co jde na rychloměru, máš barevně označený, jak se vyndávají tlakové klapky při kroužení. A má to tam? To není standard. To není právě, no, já mu to říkám, že... Ale jako já používám, když kroužím, tak si většinou vytáhnu tlakové klapky, jako jo, a pak letím rovně, tak to asi... I na přeskok je potřeba správně dávat. Každá rychlost má určitý prostě ty klapky, jo, musíš dávat. Jinak to letí blbě, ztrácíš. Jo. No, to je... No, moc ne právě, no, takže jako já jsem na počítač jako nechodil, jako mi to ani moc nechytlo, že, jako tak díky tomu kontoru teďka se to na to dostávám, ale abych měl třeba nějakého maila, nebo něco stahoval, nebo někde ukládat, tak to vždycky si tady zavolám třeba bráchu, tak to mi vždycky stáhne, že, takže to všechno, jako to jsem tomu jako moc nerozumím tady tomu, no, tomu počítači. Jo, a to dělá to hodně, jo, ty klapky, že...
Podle toho... A ty jsi měl natankovanou vodu dneska? Měl jsem, no. Měl, protože vypouštěl jsem, viděl. No. To víš, jako proč se bere, jo, voda. No, ať to letí rychlejší třeba, jako proti větru, že určitě letí rychlejší. No, ono to klouže stejně, jako z hlediska klouzavého poměru, ale na vyšších rychlostech. Na vyšších rychlostech, no, ty se to má trochu možná větší, možná jako opadávání asi, ale jako zase tu vzdálenost, jako co člověk letí tu rychlost, tak to vlastně... Jo, ano.